16. exportní fórum, které se konalo ve dnech 14. až 15. dubna v hotelu Grund Resort v Mladých Bukách za účastí významných hostů, se opět setkalo s kladným ohlasem nejen u přednášejících, ale také u samotných účastníků. Prvního spíkra celého exportního fóra, předsedu asociace exportérů a majitele toho krásného resortu Grund, pane Jiřího. Děkuji. Dámy a pánové, já mám však to 16. tu čest, abych teda oficiálně zahájil jako 16. exportní jako fórum v hlavním městě českého exportu v Mladých Bukách. Hosty jednání přivítala také starostka městyse Lucie Potůčková. Je opět mou milou povinností a ctí vás přivítat zde jako zástupce obce v Mladých Bukách. Vidím zde samozřejmě tváře, které jsou již po několikáté v naší obci, ale jsou zde, a proto se budu opakovat, protože už u Mladých Bukách vidí skoro všechno, ale jsou zde i nové tváře a mám-li tu možnost, tak bych si ráda přihřála trochu tu destinační polívčičku a seznámila vás s Mladými Buky, protože skutečně to není jenom ta obec směrem na Pec po levé straně, kde se vždycky zapomenu a platím peníze za radar. Máme i spoustu věcí, které samozřejmě, se kterými se můžeme pochlubit. Určitě je to krásný kostel, který je velmi zajímavý, máte ho tady přímo za humny, teď se nemůžu zorientovat, kterým směrem, znám asi, který je velmi zajímavý tím, že jako jeden z mála v České republice má věž mimo chrámovou loď. To je velmi zajímavé, koho to zajímá architektonicky, je to poměrně nebývalé. Máme tu na druhou stranu, máme tu přírodní rezervaci Hrádeček, místo pobytu, chalupy, prezidenta, záměrně tedy neříkám ex-prezidenta, to se prý neříká, prezidenta Václava Havla. Máme tu Sklenařovice, výzku zaniklou s poněkud ponurou minulostí, nicméně krásnou rekonstruovanou kartičkou, středověkým mostem a také Zlatým potokem, kde se dají dodnes vyrýžovat nějaké zlatinky. Co se týče demografického vývoje, to jsou takové dvě statistické údaje, se kterými vás seznámím a které jsou i pro nás poměrně překvapivé. A zjistili jsme v rámci strategického plánování, jehož procesem momentálně prochází obec. Tak to je to, že vlastně obec je unikát široko daleko, možná v celém Královéhradeckém kraji, protože již 10 let demograficky sveřepě na vzory vývoji České republiky roste. Stále rosteme, přibýváme, lidem se u nás líbí, což je samozřejmě pozitivní plus. No a také je to místo, které je místem s nejčetnějším výskytem široko daleko a možná v České republice, osobností z řad politického, ekonomického a finančního světa. Na tak malou obec, takovéhle návštěvy tak často, to si myslím, že na to můžeme být skutečně díky Grund Resortu a panu Grundovi hrdí. Tak, já doufám, že jsem vás trošku taky nalákala, ne snad k tomu, že byste se k nám hned stěhovali, ale alespoň třeba na pobyt s rodinou, na dovolenou, vidíte sami. Tak, přeju vám všem krásný pobyt, ať se naplní všechna vaše očekávání, ať zde potkáte zase své přátelé a partnery. Děkuji vám za účast. Tentokrát budou naším tématem světové události Českého průmyslu a český export. Takový podtitulek je docela výstižný nedostatek pracovních sil zda exportu, zda průmyslu. Ano, to bylo jako nosný jako téma jako současného exportního fóra, kde byl nedostatek pracovních sil jako limitující jako faktory rozvoje českého exportu a českého průmyslu. Měli jsme tady Mladý Buká, který opět jako se nazývají hlavní město českého exportu, na tyto dva dny spoustu významných prostě exportérů, spoustu lidí, ať byli lidi, kteří mají na starosti víza, třeba z ministerstva vnitra pan Hajšman, což je velice důležitý a vlivný člověk, ministr průmyslu, pan prostě Mládek, náměstek ministra zahraničních věcí, pan Martin Tlapa a tak dále. A tyto lidi jsou velice kompetentní k tomu, aby se k tomuto vyjadřovali a odpovídali na otázky podnikatelů a průmyslníků a aby jsme se snažili ty problémy, které vznikají, řešit. Mohli bychom tak trochu shrnout to, co vlastně exportéry nejvíc trápí?
No, tak je to nedostatek jako pracovních sil. Těch kvalifikovaných ty přicházejí postupně, to znamená, chybí odborné školy, střední školy, vysoké školy, třeba my máme textil a textilní školy je čím dál tím méně, skoro vůbec žádné, že jo, střední školy. Vysoká škola je jenom prostě okrajovou záležitostí textilní, Univerzity Liberec, strojírenské obory jsou okrajové a tak dále, a to přichází a bude přicházet, ale v současné době jsou to ty méně kvalifikované pracovní síly, znamená našití, nasvážení, obrábění kovů a tak dále, a to prostě je akutní nedostatek a to zápasíme s odbory, protože odbory jsou přesvědčeny, že máme zvýšené mzdy a potom budeme dostatek jako pracovních sil, a my jim říkáme, že současná nezaměstnanost je složená z veliké většiny nezaměstnatelných lidí, kteří si zvykli být doma a nemají jak zájem chodit jako do práce, vyhovujeme stav, jaký mají. Jsme ve sporu, diskutujeme a snažíme se to řešit. V návaznosti na ekonomiku Exportní fórum opět mělo tu výhodu, že se koná v době, kdy vlastně vám se daří a daří se celé zemi, potažmo. Jaké jsou vyhlídky? No tak vyhlídky zatím jsou prostě dobré, ale my právě zvíháme prst v okamžiku, kdy teda se jak daví celé republice, to se daví v podstatě velké většině jako průmyslníků, a my říkáme jako pozor, otevírají se nůžky, a ta samozřejmě ta prostě krize znova přijde, to je jako zákonité, jestli přijde za rok, jak za dva, to já nevím, nejsem makroekonom, ale jako rozhodně přijde a první takové náznaky tu jsou a my s nimi musíme počítat. A my to říkáme jako asociace exportérů, vyzvali jsme naši prostě vládu, aby v tomto jako dělala řadu opatření, aby se napravili tyto nedostatky na poli pracovních sil, ve školství, ve vzdělání a tak dále. Takže doufejme, že to bude mít nějaký dopad. Vláda už to má prostě na stole, pan ministr si to vzal sebou, pan předseda vlády má to taky na stole, tak uvidíme a budeme o tom diskutovat. A úplně na závěr, zaplněný přednáškový sál svědčí o tom, že tato setkání mají svůj význam a zároveň jsou jakousi výzvou pro příští. Jak je to náročné být stále lepší? Je to velice náročné. Můžu vám říct, jako my naštěstí právě to jako jméno tohoto exportního fóra Mladý Bukák je už tak zakořeněné, je to 16. ročník a máme už takové dobré jméno, že máme dobrou úroveň, vysokou úroveň a prostě lidi z jakéhokoliv místa, prostě vlády nebo státních institucí přijíždějí. Jako tady není to, že by nás někdo odřekl, že od nás nemá zájem, naopak přijíždějí, připravují se. Příkladem třeba je, že za chvilku vystoupí pan prostě Rusnok, budoucí guvernér jako České národní banky, a náš vztah České národní bance je už tak jako pověstně velice dobrý od dob jako docenta Tůmy až teda po pana Singera a pane Rusnok, který v podstatě byl příčinou vzniku asociace exportérů, takže my jsme se v podstatě spřátelili a myslím si, že je náš vztah je velice věcný a chceme ty věci prostě řešit a je to dobře. A vlastně o důležitosti toho setkání svědčí i fakt, že pravidelným účastníkem je pan ministr Mládek. Co bylo nejzajímavější z jeho projevu? No tak pan ministr vlastně Mládek v podstatě naznačil možnosti, které má naše hospodářství ve svých jako teritoriích, kam on jako jezdí, vycestovává, nastínil jako problémy. U něho bylo nejzajímavější to, že on se snaží některé věci prostě řešit, ale on jako člen jako tripartity prostě nemůže. Že? On je vázán a tak prostě odhalil svých několik jako slabých míst a my jsme se do nich jako trefovali, ale tak jako přátelsky. Jo? Takže pan jako ministr to nemá lehké, má takový ten svůj post velice, velice jako zranitelný a tak jako průmyslníci jako mají řadu otázek a jiný názor, než má prostě jako tripartita, ale on to musí respektovat, takže to bylo spíš nacházení a prostě ladění, ale můžu říct, že pan jako minister sem jezdí už mnoho let, je to v podstatě přítel a to rádi ho vidíme a vždycky s ním a rádi o těchto věcech jako diskutujeme a má to přínos takhle. Nejenom, že se prostě mluví, ale má to přínos a on nás zve na různé akce k sobě na ministerstvo, jsme v těch výborech, kde se řeší tyto věci, takže zaplať pánbůh za to, můžeme to ovlivnit. Určitě ještě stojí úplně na závěr poděkování za šíření dobrého jména Mladých Buků. Určitě to je tady tak vnímáno.
Ano, určitě ty Mladý Buky jako řada lidí, kteří sem přijeli, tak nevěděli, že Mladý Buky jsou, a když jsou tady po třetí, po čtvrtý, tak skutečně velice rádi sem prostě jezdí a tu poznávají. Paní Potučková, starostka obce, to včera představila trošku do široka Mladý Buky, bylo to velice pěkné, co všechno máme k dispozici tady, od lyží po golf, máme tady hrádeček, máme tady prostě rýchory, máme tady řadu dalších věcí, takže myslím si, že jak rozšiřujeme osvětu a ta jako pověst Mladý Buku jde dál a jsem tomu rád. A já si myslím, že Jiří Grun přijde zase ke mně. Děkuju. Protože to není úplný konec a hlavně bychom měli pozvat na podzim 10. 11. listopadu, tak nějak. Míša ví úplně všechno, to je hned jsem rozumoval, tak já to vlastně nevím. Ne, já už třeba. Já vám děkuji všem, že jste přišli na Exportní fórum, jsem moc rád, že jste tu byli, jsem moc rád, že jsme měli velice dobré a významné hosty, kteří odpovídali na vaše otázky. Doufám, že vás to uspokojilo. Atmosféra našeho Exportního fóra je vysoce oceněná. Podmíněně věkuje se jim líbí, že ta atmosféra je skutečně tak jako dělná a fátelská, takže já doufám, že nám to vydrží. Zvu vás 10. 11. listopadu, bude již jako další prostě exportní fórum, takže se budu jako těšit na shledanou. A ještě bych chtěl ještě jednou jako poděkovat naší moderátorce paní Sergetové za mimořádný výkon při moderování našeho exportního fóra. Nemusela chodit a říkat, tak se neptejte, tak jděte pryč, že když vás to nezajímá, co to dělá. Tak jsem ráda, že jste se ptali a že se to tak krásně rozjelo a že to funguje. Díky moc a třeba zase na viděnou. Ať se daří. Děkuji také. Naschledanou.